dochází k různým nehodám úniku látek při chemických, řekněme, pokusech ve školách. Dochází občas k nálezům neznámých látek, které potom musíme zjišťovat. Často jsou školy zasaženy vichřicemi nebo povodní a to jsou, bych řekl, věci, které nás trápí daleko víc než potenciální hrozba nějakého aktivního střelce. V posledních letech se stále více občanů zajímá o možnosti výběru zámků, mříží a dalších bezpečnostních prvků. Existuje celá řada firem, které se na tuto problematiku specializují. Věnujeme se této činnosti 26 let. Je to pracoviště, které první v republice bylo certifikováno podle české a evropské normy. Ta norma má označení ČSN 50518 část 1 až 3. Bohužel v Česku je řada pracovišť, které tuto normu nemají a vydávají se za touto normou. A myslím, že právě certifikace v oblasti bezpečnosti je takovým průbířským kamenem nebo jakýmsi prvním signálem pro klienta, na jaký úrovni se ta bezpečnost dělá. V dané škole existují bezpečnostní systémy, případně kamerové systémy, a oba dva ty systémy lze dálkově monitorovat vlastně na centrálním pracovišti a v případě tísňového stavu se přenáší i obraz ty školy a lepším způsobem lze, řekl bych, podniknout bezpečnostní opatření. Pro školy máme tady systém Janus. To je zase pro přivolání pomoci pro učitelky nebo pro personál školy, kdy vlastně školník má ten pager nebo nějaká osoba, která se stará o bezpečnost škole. A v případě, že by třeba došlo k nějakému incidentu ve třídě nebo na chodbách, tak zase ty učitelky jsou vybaveny tím tísňovým tlačítkem. Je to bezdrátové všechno, takže pomocí i repeaterů můžeme pokrýt celou budovu školy a zmačknutím si přivolají školníka anebo toho bezpečnostního pracovníka na pomoc. Případně je možno zase to přenášet po síti GSM třeba i na pult centralizované ochrany, například městské policie. Zabýváme se komplexními přístupovými systémy, které jsou založeny na bázi IP, což vlastně značí jednoduchost instalace, snadná správa toho systému a snadná obsluha, i případně další rozvoj. Mezi naše klíčové segmenty, kam se zaměřujeme, patří oblast rezidenčního segmentu, oblast komerčních budov a samozřejmě se také zaměřujeme na oblast škol. Naše systémy vlastně jsou, řekněme, rozdělil bych je na dvě části, ty venkovní systémy, to znamená při přístupu a při odchodu, a pak nějaké vnitřní systémy, to znamená, kdy přes náš systém, který má většinou nějakou kameru svoji, případně nějakou rozlišovací schopnost typu RFID čtečky, nebo máme i propojení s Bluetooth technologií. Ta výhoda je obrovská hlavně v tom, že máte kontrolu nad tím, kdo do budovy přichází. To se dá brát z několika pohledů. Jednak máte audio a video signál, to znamená, že někdo na recepci nebo v případě v sekretariátu školy vidí v případě, že někdo přichází do budovy, o koho se jedná. Na základě toho on je schopný rozeznat, zda se jedná o nějakého násilníka nebo zda je to někdo, kdo do školy má přístup a může ho pustit dovnitř. Ve chvíli, kdy třeba přistupují do školy děti, tak mají své klasické nějaké karty a podobně. To znamená, že oni si jsou schopni pro otevřít dveře díky této kartě a zaznamenat svůj přístup. Ten přístup se ukáže vlastně pracovníkovi školy a zaznamená se, v kolik přišel, v kolik odešel, a dá se využít i jedna z moderních technologií, a to je ta, že třeba ten systém odešle zprávu rodiči, ať už SMS-kou nebo e-mailem, o tom, že vlastně ten žák je ve škole a zase na druhou stranu, kdy z té školy odešel. Otázka bezpečného bydlení se týká každého z nás. Proto je důležitá spolupráce s integrovaným záchranným systémem. Celé řadě nebezpečných situací je zapotřebí pomoci policie nebo hasičů. V letošním roce se opět na veletrhu 4Ach na výstavišti PVA v Praze Letňanech můžeme těšit na celou řadu zajímavých konferencí. Webový portál TZB Info je organizátorem odborné konference Jak bezpečněji bydlet, která se bude konat 22. září 2017. Akce naváže na loňskou úspěšnou konferenci na téma Jak koupit bydlení. Návštěvníci veletrhu jsou na tuto konferenci srdečně zváni a účast je zdarma. Více informací na portálech tzbinfo.cz a estav.cz.